Zdár. Lukem nás dneska čeká dopolední trénink s tím rozdílem, že on má nějakou pohodičku, večer má vážení na Masters League, to znamená jenom se protáhnout, zahřát, rozstínovat a dát nějaký tip, aby vyházel ruce, zůstal aktivní i na zítra. To si myslím, že je hodně důležitý udržet ten pohyb do posledního dne, kdy to tělo zůstane aktivní, takové tam je nějaký velký weight cut a potřebuje se odpočnout. Já to mám dneska pumpící trénink. Nedávno jsem dokonce v jednom podcastu říkal, že nepumpím a týden na to mi tam trenér, s kterým spolupracuju na kondiční a silovou přípravu, Petr Šlagl, hodil pumpičkářský trénink, takže já to mám dneska taky po zahřátí, rozestínování, pak tam mám bench, bicák, tricák, ramena. To bude vlastně dneska jako lehčí trénink pro mě, abych byl ready potom do nějakých ostřejších na další dny. Máme pár dní po Masters League, která dopadla perfektně, klukům se zadařilo, akce si myslím, že se podařila, posunuli jsme to zase dál, ale já už zase musím zpátky do tělocvičny. Ahoj, jsem trenér Patrika Kincla, právě jsme ukončili naši technicko-taktickou přípravu na sobotní zápas na KSV. Příprava si myslím, že probíhala dobře, jsme připravení, nebudu říkat přesně náš plán, ale je to poměrně jednoduchý. Známe soupeřovi silné stránky, známe jeho slabé stránky, takže se snažíme využít právě to, co soupeř neumí a kde máš taktický plán. Nápad Patrik vypadal výborně, myslím si, že pokud se nic nestane, budeme držet náš plán. Jsem optimista, jsem pozitivně naladěný. Nejedná se na tento zápas dlouhodobě samozřejmě. Patrik sedí do 77, zpátky do veltru, kam patří. Pracujeme hodně na postoji, pracujeme hodně na pohybu na nohách, pracujeme na kombinacích. Chceme, aby soupeř nevěděl, odkud to přijde, jestli zprava nebo zleva. A do toho samozřejmě se snažíme zapojit silovou přípravu, kondiční přípravu, tak aby byla silná stránka, což je wrestling, který bylo pěkně zapadnul, aby se zapojil. 77. Pevně věřím, že je v nás čeká. Patrik ke mně chodí zhruba už rok. Řešíme spolu různý zranění, který má z MMA. A momentálně nejvíc řešíme zlomeninu zápěstí, která se mu stala 22. srpna 2020, takže už je to skoro 4 měsíce. Vyřadilo ho to z tréninku, řešili jsme různý vyšetření od rentgenu, po speciálním vyšetření ortopedem
a momentálně jsme v fázi rehabilitace, přípravní rehabilitace před zápasem, který ho čeká během pár dní. Chodí ke mně, cvičíme, tejpujeme, mobilizujeme, děláme všechno možné, protahujeme a cvičíme hlavně podle vývojové kineziologie, což Patrik nemá rád. Zlomení na trup, kým jsou šiněl, tak není jednoduchá v tom, že se živí tím, čím se živí. To znamená, že nemohl mít nějakou dlouhou sádrovou fixaci, která by mu pomohla, protože potřebovali zpátky do tréninku, takže jsme to museli řešit v rámci sportovní zátěže pouze ortézou a následnou fyzioterapii, aby se co nejdřív mohl vrátit. Takže vlastně jsme dělali konzília, specialista ortoped na ruku, ortoped a fyzioterapeuta, dávali jsme dohromady plán, aby teda co nejdřív se vrátilo do svého komfortního života.